Festival sportu pro děti nabízí letos v Ostravě strašně moc sportu a různých aktivit. Jedna z nich je i kriket. Se mnou je tady Mikuláš, ahoj. Ahoj. Proč právě kriket by si děti měly vyzkoušet? Kriket je převážně hlavně hra gentlemanů. To je hezký. A mně se ještě líbí to tričko Kriketová akademie. No, to jsme právě teďka založili, je to asi rok zpátky a snažíme se kriket rozjet v Čechách. Zatím se moc nehraje, ale jak říkám, v kriketu není žádný hádání se s rozhodčím, hraje se podle pravidel a hlavně jako gentlemani. Takže žádný žlutý, červený karty a podobné věci. Ne, to se nikdo vůbec nesmí dovolit. Co se týče kriketu, pojď trošku jenom přiblížit pravidla. Nejvíc se to asi podobá baseballu, s tím, že pálkař může odpalovat všemi směry. Nemusí jenom dopředu, do Včka, ale může za sebe, před sebe. A míček se háže s nataženou rukou a o zem. No tak to je vlastně docela výhodný, když můžeš jako odpálit de facto kamkoliv, tak to jde každému, ne? Nemusíš nikam mířit. No, nemusíš nikam mířit, ale zase může ten míček jít na tělo, takže na rozdíl od baseballu nebo od softballu, když ten míček toho pálkaře trefí, tak vlastně má smůlu. Ne, já myslím, že to největší lákadlo si řekl hnedka v úvodu, takže chcete-li mít doma malé gentlemany, doražte na kriket. Platí to? Přesně tak. Tak já Mikuláši moc děkuju. Díky taky.